občas mám takový dojem, že sem přijdete v takovém dobrém rozmaru a během 10 minut deka. A vždycky. Cítím se strašně provinile, jenom abyste to věděli. OK, takže nabídla jsem jim, že všechny ubytuju. Nabídnout a slíbit jsou zvláštní slovesa, protože v češtině nám nevadí, když tam dáme dvakrát ten předmět. Když řekneme slíbila mě, že mě to vysvětlí. Nebo nabídl jsem jim, že je svezu. V češtině to zní normálně. V angličtině oni to první vynechají obvykle, protože by to znělo divně. I offered them to put them up. Je divné. Takže oni to první vynechají a řeknou I offered to, I promised to. Tohle se hrozně blbě pamatuje samozřejmě. Ale takhle to s těma dvěma slovesama většinou funguje. Jo, že toho prvního adresáta vynecháte, ono je z té druhé části věty stejně většinou jasné, o kom se bavíte. Takže v tomto případě nabídla jsem jim, že všechny ubytuju. I offered to... A můžete říct put them up. Put somebody up je ubytovat. V nejhorším případě accommodate. Ale to je takové, jako to má ještě další významy. A nebo řeknete let them stay at my place. Jo, tím to můžete hezky obejít. Takže I let him stay at my place. Je vlastně ubytovala jsem ho. Takže I offer to put them up. I offer to let them stay at my place. Jak dorazíš na letiště, určitě zavolej. To jak může být? Buď when, nebo as soon as, nebo once. A once je úplně nejlepší tady. Jo, once je takové to jak, jakmile. So once you get to the airport, a teďka určitě, to jsme tady podle mě neměli ještě letos. Když říkáte někomu určitě něco udělej, tak se to dá překládat be sure to něco. Je jakoby rozkazovací způsob. Takže be sure to call je prostě nezapomeň zavolat, určitě zavolej. No, be sure to tell them, ty určitě jim to řekni. So once you get to the airport, be sure to call. Třetí, nejdřív mě bránil, ale pak přešel k ním. A dáme si ten folklor toho nejdřív. Takže nejdřív mě bránil, nebo... Jak to vidíte? Je tam ale. Je tam ale. At first. Jak je tam nejdřív, ale pak se ukázalo jinak, tak je to at first. Jo, když to není jenom posloupnost. So... First, i když tady by klidně mohlo být first, když se na to tak dívá. Jsem se na to nahlédl z jiného úhlu. Ale at first je tady opravdu lepší. Jo, to at first zdůrazňuje kontrast. To jsem to hezky popsal. At first zdůrazňuje kontrast. First jenom posloupnost. Takže nejdřív mě bránil. At first he defended me. V tomhle si udělejte pořádek. Bránit, chránit a zabránit. Jsou tři různé slovesa. Bránit je defend, chránit je protect a zabránit prevent. Tyhle tři jsou jakoby podobné velice, ale defend, protect, prevent. Tři různé slovesa. So at first he defended me. But then přešel k ním jsme tady taky neměli. Když jste tam použili slovíčko side, jako strana. A lepší než change, ještě slovíčko. Ještě lepší. Něco v tom smyslu, ještě jedno je úplně ideální. Když jako přehodíte switch. Switch sides je přejít na druhou stranu. Teď to by tady bylo úplně ideální. So then he switched sides. Je, že přešel na druhou stranu. Join the other side. By klidně šlo taky pomocí join. Jo. Možná, pokud jste dočetli ten článek, který jsem vám poslal, ten dlouhý teďka, pokud jste ho začali číst, podmínka A, podmínka B, pokud jste se dostali až ke konci, tak já jsem nám přilípl ještě dva odstavečky na konec. Výborně. Teď nevím, jestli pochválit nebo ne. Jsou tam dva odstavečky na konci, kde je loyalty, strong suit, takové krásné idiomy. A jeden je tam obrat he took her side. Což je taky hezké, jakoby postavil se za ní. A že vlastně, že byl na její straně. A ono to není to samé, co switch sides, ale vychází to ze stejného principu. S úžasem jsem zjistil, že zase chlastá. Když půjdeme od konce, od zase chlastání, oni proto mají hrozně hezký idiom, který si ani nepíšte, přijde k ničemu. Spadnout z vagónu. Fall off the wagon je, že člověk znovu se pustí do starých zlozvyků. Jo, když jste on the wagon, tak jste jakoby hodní. A když spadnete z toho vagónu, tak je to zle. Nicméně můžete říct started drinking again. To je v pohodě. Co to s úžasem jsem zjistil?
Ne, to je překvapivě jsem zjistil, to by bylo jako, že je překvapivé to, že jsem to vůbec zjistil. Chci říct, s úžasem jsem zjistil. I was. Lepší slovíčko. I was amazed, astonished, něco takového. A potom? I was amazed to něco. Tak. Find out.